rozhodnutí moje jméno je Dark, já prostě vítám mého prvního let's play na Call of Duty United Offensive. Jak to dětství, pamatujeme si na něho všichni? Já doufám, že ano. Call of Duty United Offensive je druhé Call of Duty v pořadí, které vyšlo ze takových těch druhých válek. A proto jsem se rozhodl bez jakékoliv čekání na Battlefield 1 jsem se rozhodl, že vlastně tedy natočím Call of Duty, starou klasiku. Takže pěkná hudba, všechno nám tady pěkně hraje. Já si myslím, že se můžeme pustit do nové hry. Takže máme tady na výběr z vašich skill levelů, jaký máte prostě v této hře skill. A takže toto je zelenáč, toto, jestli dámy a pánové poznáváte, je rekrut, toto je hard, nebo hard, a toto je veterán, protože tak. Takže já si dám asi normální mod a to je, já jsem to zase zapomněla, jo. No nic, tak jo, jdeme do toho, pustíme se do toho a ještě jsem vám chtěl říct, nečekejte tady od toho nějak dobře graficky zpracovanou hru, budu tady starší zbraně, prostě čekejte tady horší grafiku, jo. Je to mezi nějakýma prvníma CODčkama z Call of Duty, jo, takže se mějte prozatím a jdeme teda do hry. Jak jsem se rozhodl, že bychom mohli udělat vždycky talent, třeba první díl, jedna mise, druhá díl, 2 mise, třetí díl, zase jedna mise. Prostě bychom to tam přeskakovali. A dneska jsem si teda rozhodl na úvod jenom tu jednu misi, protože whatever. Takže click to start the mission, já se tady napiju a jdeme do toho. Sunu se, no stejně tady ty Moodyho, keď si nikoho stejně nezajímají, takže tak. Dobře, takže my jsme vlastně teďka někde v Belgii. Nepřečetl jsem si název města. A vlastně, co je tady vlastně taková vychytávka od vlastně Call of Duty 1. Je tak, dámy a pánové, abyste ani nečekali, můžeme tady i sprintovat. Sprintovat, to je hodně dobré, to je hodně dobrá hlasnost. Akorát je tady jeden problém. Já ji nevím. Nevím, jak se tady v této hře sprintuje a chtěl bych to určitě vědět, takže pokud jste toto hru někdy hráli, napište mi to určitě do popisku. Tak jo, teďka vlastně musíme jenom rychle běžet tady do toho za panem Moodym. A tak, tady teďka pojedeme. No a i tady ten už a jich cívno, no chudáci. Škoda, že nás není víc, no. A vlastně proč jsem se rozhodl tuto hru natáčet? Chtěl jsem natáčet Call of Duty Black Ops 2, teda 1, pardon. Ale neměl, jak kdyby měl jsem na to počítač, akorát, že včera jsem ještě hrál a dneska už jsem ji nějak nemohl spustit, takže nějak mi to prostě teďka zlobí, ty Call of Duty. Nějak mi to prostě zlobí. A tady toto, myslím, že tady tuto hru seženete už jenom na některých obchodech. Já jsem ji kupoval asi tak před 3 rokama, jelikož jsem strašně hrál válečné hry. A proto jsem se rozhodl si ji koupit. A vy jste ještě přežili, vy zmrdi. No jinak, dámy a pánové, dneska jste jenom zahrajeme jednu misi, jelikož trápí mě dneska čas a prostě bych ani na ty 2 mise neměl moc času. Protože to dneska už vlastně natáčím po druhé, jelikož jsem tam měl špatný hlas v jedné misi. A prostě kdyby mluvil jsem na chvilku a potom zase pokleslo, takže doufám, že to nebude zase tady úplně stejný, jako to bylo předtím. Sakra, protože jsem se teďka kouknul nahoru. No, moc už to dobře neumím ovládat, hrál jsem to tak před 3 rokama, ani ne, možná tak před 4. Ne, zadím, prosím, já mám málo AP. Tak jo, za chvilku budeme v našem hangáru. Sakra, zraněný, Jeva, zranili
Endra, nebo nevím, jak se teďka jmenuje, ale zraněný Endra, nebo bože, nějakýho Enda, nebo nějak tak, Endermana z Minecraftu, prosím vás, zraněný. Tak už tady máme takovou vítěznou hudbu, slyšíme ji, no, tak, jo, je to vítězný. Takže tady pan Moody nás došoféroval až tady do té budky. No, nevypadá to. Tak jo, takže musíme teďka zachránit Ender. Hele, lékarnička, ta se nám určitě bude hodit. Tak, tady máme pana Nejberta, a tady máme pana Elena. Tady mám, už je kapitán. Minulém díle ještě byl, myslím, že seržant. Ježmere, zakrýj tu svoji pleš. Nechci tady ani vidět. Tak jak pojďme, jo, my už jsme dávno měli jít. No jo, no. To je tak, když jste potom opozdění. Tak, pane Andersone, dojďte nás k vítězství. To máme mít, co to je zkrátka PVT. Poručík, nějak tak asi. SG, to je, vím, co to je seržant. CPT. To tak divně zní. CPT, nějak tak bych to asi mohl říct. Je vlastně, jo, super nábojnice, nedostali jsme nábojnice. Je vlastně, opíky, je vlastně kapitán. Vlastně hopíky, jo, dobré. Vlastně to je takový asi ten největší. Znamená, že kapitán Foley nejde do bitvy. Tak, skvěle. Vyřídili jsme celý tam ten pásový vůz. Teďka prostě tím střílíme s Garantem. Tady není zase tak dobrý. Tady s tím zase tak moc škody nenadělám, ale aspoň se něco můžu snažit, že? Jinak teďka trochu odběhnu od teďka United Offensive. To jsem ho trefil dobře já. Vlastně teďka jsem koupil takovou nějakou Deluxe Edition, nebo prostě před 3 rokama jsem koupil nějakou hru Deluxe Edition Call of Duty. Nějakou hru. A vlastně obsahovala balíček takový zmrde. A obsahovalo takový balíček, kde byla tato hra United Offensive, Call of Duty, o které jsem ještě, jak jsem hrál Call of Dutyčka, tak jsem ani vůbec nevěděl, že nějaké United Offensive je. Takže tak, lehký kulomet, nebo to je těžký, no nevím. Tak jo, jediné, co nám tady zbývá, je tahle, ale já bych si rád kleknul, nejde to už. Ty počkej, já to musím tam, jo, takže on si jen stane, no tak to jsem trochu dojebal. Tak. On se tato mise bude trochu kratší a celý toto video, ale neměl bych na to čas. Za chvilku mi jede autobus. Pojdu zpátky někam. Nějaký. Co budete dělat vlastně po prázdninách? Blbá otázka, já vím, budete chodit do školy. Já bych se spíš taky neměl smát, protože já tam ještě pořád musím chodit, takže OK. Takže tak. Ti Němci, nebo naši, to spíš ti Němci tady hází ty smoky jak v CS-ku, ale jako nějak vám to hoši nepomůže. Já doufám, že teďka nebudu mít zase takový ten špatný hlas, protože jsem teďka přenastavil trochu svůj mikrofon a myslím si, že to bude lepší. Ten lehký kulomet, jestli to vůbec je lehký kulomet, má takovou pěknou přesnost. To myslím, že ani v Call of Duty 1 nebylo. Už je to tady úplně čistý. Aha jo, ještě tamhle. Tak už to je tady čistý. Počkej, už mám jít? Počkej, jo, ještě ne. Jo, už mám jít. Tak já se teďka schovám svůj... Počkej, já jsem tam měl... Počkej, já tady mám lékárnici. Tak, dobré. Tak, teďka se tady budeme muset schovat, myslím. Ano, správně. Tak a budeme muset bránit pana Moodyho, tady od těchto škodných... těch škodných samopalů, které nám chcou pana Moodyho zabít. Hele, on ještě neumřel.
Či jo, tam už jsou všichni mrtví jinak. Hobíky. Jo, dobrý, díky mody. Ušetřili si mi aspoň. Sakra, to jsem chtěl já. Tak já zpátky si vezmu svýho garanta. Protože nevím, co bych tam udělal s tou M1, že jo. Možná, že bych mohl no, radši ne, hele. Protože teďka tady asi už nikdo nebude. No, jak teď koukám. Jak teď koukám, tak tady... Shit. Jasně, tak já nemám... No tak to si za mě se děláš kozy, ne? Ok, dáme a pánové, jsem tady opět zpět. A myslím si, že bychom se mohli rovnou zase vrhnout do našeho zabíjení Němců. O, bazuka. To myslím, že to jen nebylo předtím, to bylo... Ale já to radši nechám pro případ nouze. Tak jo, jedna. Vždycky se tam skrývejte, jo. Nebuďte jako já, že prostě u toho klečím. Shit. Dobrý, teďka jsem to jen tak vychytal. Tak jo, teďka by měl... Tak. Dobrý! Dámy a pánové, je to tady, dali jsme to, aha, oni ještě budou pořád jezdit, no dobře. Jak teda myslíte, tanky? Já bych nejradši, kdybyste už jako nejezdili, ale dobře, no. Jako neuškodíme. Tím, když vás zase dám, jako, co? Takový easy. Tak jo, teď. Dobrý, skvělý. Počkej, já to už přebiju aspoň. Tak ať jsem už v plné palebné síle. Tak, počkej, já jenom vypůjčím nábojnice. Tak, no, už se zase tady k sobě stahuji do svého doupětě. Tak jo, jinak teďka asi vidíte hodně stmaveně tu hru, že jo? Jak já na to tak teďka koukám. Nevím, čím to jako bude. Aha, jak se tady zabagoval. Ne, sakra, no tak to mi tady ještě chybělo. Další tank. No dobře, no. Tak já musím aha, tady už to... Aha, no, jo, dobrý. Já jsem chtěl zase po nich střílet, tyjo. No dobře. Dneska už mám vážně tanku dost. Ach to. Já se vážně vrátím do mládí, no. Dobrá, takže já si myslím, že asi jsme to už zakončili. Jo? Good. Skvělé. Zakončili jsme to tady se všema. Ještě, ano, střílíme ještě dál. Takže, dámy a pánové, zakončili jsme dneska první misi, takže já se s vámi prostě loučím, prostě mi už jde za 5 minut autobus, takže mám se dělat cesta tam, asi tak 4 minuty mi trvá, takže uvidíme, mějte se krásně, já se s vámi loučím a u dalšího dílu příště si zase dáme 2 mise, takže se mějte a ahoj! Ty vole, to bylo